Dobrý den, dovolte mi, abych se k vám představil. Jmenuji se Pavel Prokop a je mi 45 let. Narodil jsem se a žiju v České Lípě. Po absolvování střední průmyslové školy jsem nastoupil do státního podniku Crystalix v Novém Boru, kde jsem pracoval jako strojní zámečník na dílně technického rozvoje. V roce 1995 jsem nastoupil do Delphi, kde v dnešní době zastávám pozici manažera údržby. Mezi mé koníčky patří cyklistika, jízda na koni, cizí jazyky a práce. Jsem nekuřák.